krásná ryba z Labe, zase krátká vycházka, úplně perfektní, prostě na těch pár hodin neskutečný náchyty. Opravdu jsme se do toho opřeli a na to, jaká je zima, že jsme tady ráno startovali v totální kose, tak je to prostě bomba. Přes 90 cm a nádherný kousek, opravdu nádherný. Mám z něj velikou radost. Nebojoval teda tolik, paradoxně všechny ty menší ryby bojovaly víc. Krásná prosincová ryba. Paráda prostě zase s Davem na Labičku. A tentokrát první ryba na rozpustku liver. Z toho mám hroznou radost, když člověk zkouší nějaký nový kuličky a vyjde to, tak to je vždycky velká radost.